Takže čau lidi, já jsem Neron a v dnešním díle Minecraft Let's Play si ukážeme, jak hrát Minecraft, nebo jak chcete Let's Play Minecraft. Takže název je tu Let's Play a vygenerujeme si nový svět. Další zajímavosti na tomto Let's Play je, že hrají přes Jokbox a nechal jsem tam Millennium a podobné mody, třeba nové zvířata a všechno, takže jak vidíte, tak ze začátku máme sekeru a knihu. Další zajímavost na tomhle modu je, že když bouchnete do kořene stromu, tak spadne celý. V knize máte základní crafting recepty, jako je diamantový krumpáč, luk a podobně. Když žerete ale kousek dál, tak tu máte i Jokbox recepty. Třeba Dark Matter Pickcase, no, to je jedno, Dark Matter Hammer, Dark Matter Axe a dále. Dark Matter Helmet a všechno. Nový bloky a všechno, jo. Já to neznám, ale protože tento mod taky jsem ještě moc nehrál, jen jsem si ho tak testovně zkoušel a líbí se mi. Máme tu také nové zvířata, jako je kůň, myš, kočka, medvěd, pes. Ve vodě jsou i piraně, nebo co to bylo, mi říkal kamarád. A vím, že tam jsou žraloci anebo delfíni. Dále tu je zvířecí jak kdyby děti, zvířecí mláďata, takže můžete spatřit třeba i malé prasátko. Dále tu jsou ty Millennium, co už jsem říkal, to jsou vesničky i s NPCčkama. Takže když nějakou najdete, což je tady docela běžné, protože když zmačknete Včko, vidíte, jak daleko je. Ode mě je až 2 km, takže já nenajdu. Takže budeme hrát bez vesničky. No, dále s vesničama můžete také obchodovat a prodávat jim věci za nějaké peníze. A za ty peníze si třeba u nich zase můžete koupit věci. Nebo vesničany můžete zabíjet a vykrádat jejich čestky. Dále tu je, no co ještě by tu bylo, nové orečka, které jsem zatím nenašel, protože jsem to nějak zásadně netestoval, jak jsem říkal. Jen jsem to tak na zkoušku zkusil a to je tak zatím všechno, co vzpomenu. Kdybych si něco vzpomněl, tak vám řeknu. No, takže nasekáme si tak přibližně 2 staky dřeva, no 2 staky ne, to je málo, takže 3 staky. A budeme se snažit najít nějaké ovce, protože v tomto modu je velmi zakéřené, pokud nemáte vlnu. Pokud by někdo chtěl tento mod, tak dám tutoriál, jak ho nainstalovat a všechno, odkaz a všechno. Pokud ovšem budete chtít. Pokud byste nechtěli, tak samozřejmě ne. Samotné dotazy a všechno na ten Jokbox mod, třeba co tam je a podobně, mi můžete napsat do zpráv anebo v komentářích. Snad si je všechny přečtu. Dále. Nastavení Jokboxu jsem nechal asi tak, jak to měl House a Minecraft, takže tímhle pozdravuju a ať se jim daří a nic jsem tam teda zásadně neměnil. Akorát, že hraju na 1.8 a tam je to trošku užší výběr. Takže tam není třeba season a podobně. To je roční období. Co je třeba v 1.7, no, tak to už nevadí. Základní tu jsou, takže proč ne. Ještě pár stromů a vrhneme se na stavění nějakého menšího bytečku. Jestli chcete, tak vám řeknu něco o mně a začneme třeba tím, jak jsem se dostal k Minecraftu. Takže k Minecraftu jsem se dostal tak, že jsem ho viděl u kamaráda a hned mě to chytlo. Takže tak jsem začal Minecraft. Teď si přetavíme to dřevo a není ho málo, jak se můžete podívat. To by nám mělo stačit. Uděláme si crafting table. Skvěle. A jdeme hledat nějakou pěknou plochu. Joj, já mám nějak moc životů.
Takže max health si dáme 20 a starting health 10. Našla se vesnička 117 metrů ode mě. No, co se to stalo? Jdeme dobře? Ano. Vidíte. Tohle jsou vesničky. No, nebo spíš vesnička. Dále, mezi ty zvířata jsem zapomněl jelena a srnky, omlouvám se. Dále, v těch vesnicích jsou teda vesničani. Můžete s nima obchodovat a oni také staví a všechno. Tihle ale nemají náladu obchodovat, takže asi nebudeme obchodovat. Vidíte, že si normálně staví baračky. Mají tu pěkně udělané. Mají těch baračků víc. Můžete tam vlízt, prozkoumat čestky a všechno. Takže normálně si tu vlezete, podíváte se, co tu mají, zkusíte obchod, ten nechce, tak taky ne, takže jdeme ven. Jdeme se teda vrhnout na ten barák. Vesničku jsme vám ukázali a jdeme na barák. Dále taková užitečná věc je, když zmačknete Včko, tak vidíte, jak daleko jste od té vesnice. To by bylo tak zatím o vesničkách všechno a vrhneme se na stavění toho domečku. Takže jdeme ještě kousek dál. Se mi to zatím totiž nelíbí. Dále tu jsou také v tomhle módu zákeřné krysy, takže určitě stavte barák ve dne a ne v noci, protože se vám tam lehce dostanou a pak je trochu těžší dostavit barák, no. Tak všechno. Dále jsou tam jakoby psy. Připomínají mě huskyho. A ti jsou také velmi těžcí a dokonce i bijou. Jinak zvířata dropujou to stejné co normální hospodská zvířata. Takže to je kůže, maso a ty tak asi všechno. Vidíte myš? Dívejte, myš. Určitě je nedoporučuji hledat v noci, protože jsou to svině. Omlouvám se. Vidíme uhlí, takže crafting table si postavíme sem. Uděláme si styky. Ze styku si tu uděláme 2 krumpáče. Uděláme si meč. A jdeme si vykopat to uhlí. Chtěl by to najít ovce, no vida, tak to se povedlo. Totiž já na Jogboxu nemám moc štěstí na ovce a to je velmi špatné. Takže teď máme ovečky, takže si můžeme vytvořit postel. Takže to už máme. Jdeme teda hledat vhodné místo na postavení. Takže nakopeme trošku hlíny. Takže by to asi chtělo crafting table. A viděl bych to tak, že to asi někde tady postavíme. Když tak se potom přestěhujeme, kdyby se vám to tu nelíbilo. Nebo něco. Tady nakopeme trošku hlíny. Ať máme z čeho zastavit tu vodu. A postavíme si menší příbytek. Opravdu menší, protože na noc se moc nevyplatí stavět. A v Minecraftu to platí dvojnásob, takže... No, posekáme tu trávu, ať máme nějaké seedy. Tak. Seedy máme, ale potřebujeme prostor, takže podničíme trávu. Uděláme takhle dorovná ještě. Budeme potřebovat i maso, takže jdeme lovit maso, aspoň pár prasátek by se hodilo. Takže se porozhlídneme po okolí. Myslím, že slepice pořád dropujou i v Jogboxu kuřata, takže stačí slepice. Jo. Takže kuře máme. Vezmeme si ještě. Jídla není dost. Nikdy. A hlavně ne na začátcích. Takže, no, 2 kuřata by mohly prozatím stačit. Tady si vykutáme to uhlíčko, cobblestone. Ty vole, vidíte to? Tak to je krása.
to jsem ani nevěděl, že v Jackboxu je, ale jak vidíte, tak asi je, no, tak viděl bych to tak, že nejspíš v dalším díle se tam půjdem podívat, pokud byste tedy měli zájem. No, stopky nám ukazují něco přes 10 minut, takže za chvíli budeme muset bohužel končit, ale to nás teď nezajímá. V tady tom díle asi to zakončím tak, že si postavím ten barák. A to bude asi všechno. No, takže jdem stavit ten barák. Ale ještě si tu upravíme plochu. Ajajaj, už se smívá, tak to není dobrý. To není dobrý. A vůbec ne. Rychle dostavíme plochu a jdem stavět barák. Aby jsme se vyhli tomu, co se mi stalo poprvé, když jsem hrál Jackbox. No, takže barák budeme stavět asi nějak takhle. Vážně stačí malý přístřešek z začátku. Nepotřebujete žádnou velkou stavbu. To až třeba na druhý den nebo na třetí, to je jedno. No a to se nám trošku moc protáhlo, crafting table si zatím necháme radši venku. Rychle stavěj, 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 já jsem prostě pomalý. Omluvte mě, ale já jsem prostě pomalý, takže tohle bude chvíli nuda, než to dostavím. No. Ještě to zvýšíme o jedno, ať tam můžeme skákat. Uděláme si dveře, torče a vidím to tak, že to půjdeme zabalit tenhle den. Ještě postel, na kterou máme vlnu, takže pohoda. Jdeme teda si vyrobit tu postel. Co jsem to chtěl vyrobit? Jo, dveře se vyrobí, myslím, takhle, ano. A torče, takže styky to chce. Torče máme, dveře máme, postel máme. Takže já bych to viděl tak, že dveře, vezmeme si crafting table a viděl bych to tak, že dveře si postavíme někde tady. Tak. Postel si dáme zatím tady. Doděláme střechu a ukončíme díl tím, že přespím. Pokud se to teda podaří. Já jsem dřevo, no tak to jsem vážně nechtěl, promiňte. Dostavíme tu střechu. Tak. Ježiši, se mi snad zdá. No. Nicméně střecha už je. Vy teď asi vidíte úplný nic, protože YouTube ještě smavuje. No ale uděláme si to jen tak základní. Světlo. Tak a jdeme teda spát. Takže vyspali jsme se. Teď si ještě uděláme pec a zakončíme tento díl. Položíme si crafting table. Dáme sem. Pec takhle. A máme tento díl zakončený. Zakončíme ho tím, že vyjdeme ven a podíváme se takhle opět na tohle, protože se mi to strašně líbí. Takže čus.